Miloslav Švandrlík Někdy to nevíde. Ani nevím, kdy mě Irena začala podvádět. Řekl bych, že krátce po svatbě. Ale nemohu na to přísahat. Vnímal jsem to velmi nedostatečně. Patřím k bezkonfliktním povahám, které si nelibují ve skandálech, konfliktech ani nedorozuměních. Navíc jsem trpěl mnohem méně, než by se dalo předpokládat. Irena se ke mně chovala slušně a své nevěry celkem úspěšně tajila. V podstatě mi to vyhovovalo, jelikož se naše temperamenty dost výrazně lišily. Jsem klidný, umírněný člověk a to se projevuje i v mých sexuálních potřebách. Vášnivé, dynamické ženy mě odjakživa zaháněly trochu do kouta a Irena nebyla výjimkou. Proto jsem úspěšně předstíral, že o jejich záletech vůbec nevím. Zdá se, že mi to věřila. Po dvouletém manželství se narodila Zuzanka. Zdá se, že jím otcem byl Jiří Pražák. Člověk nestálý a přelétavý. Také dost hezký. Což se o mě říci nedá. Naštěstí se Zuzanka vyvedla po obou faktických rodičích takže patřila k nejhezčím dívenkám ve městě. Navzdory tomu, co se později stalo, jsem jí měl docela rád a vůbec nepochybuji, že ona mne rovněž. Jiří Pražák z našeho města zmizel a Irena to nesla bez většího otřesu. Postupem času měla několik dalších milenců a všichni byli atraktivnější než já. K novému početí ovšem nedošlo. Zuzanka vyrůstala jako jedináček a docela jí to vyhovovalo. Pak jsme si s Irenou otevřeli restauraci. Nevím, čím to je, ale sklidili jsme naprostý úspěch. Dařilo se nám. Brzy jsme vlastnili penzion u Karkulky a stali se velmi zámožnými lidmi. Na neštěstí se do města vrátil poněkud povadlí a dost vyžilý krasavec Jiří Pražák. Díru do světa zřejmě neudělal. Práce ho nikdy nepřitahovala. A tak nebylo divu, že se mu nepodařilo vetřít se mezi společenské špičky. Za to znovu okouzlil moji ženu. Nechápal jsem to do té míry, že jsem se občas tvářil rozmrzele. Jen s vypětím sil jsem to Ireně nevyčetl ale nakonec jsem jako vždy mlčel. Doufal jsem, že Pražák opět z našeho města zmizí a Irena si najde milence na své úrovni. Mýlil jsem se. Jiří Pražák měl zřejmě jiné úmysly. Nikdy se mi s nimi nesvěřil, ale zdálo se mi, že se zamiloval do luxusního penzionu u Karkulky. Zcela zjevně ho přitahoval. Naproti tomu, Irena se podstatně změnila. Její chování ke mně jsem akceptoval jen s velkými obtížemi, zejména proto, že narušovala můj klid a vyrovnaný způsob života. Irena se na mě totiž začala utrhovat, tvářila se nepřívětivě a vyhýbala se manželským povinnostem. Dokonce se zdálo, že připravuje nějaký zlověstný úder. Podezíral jsem mi, že se se mnou chce nechat rozvést. Čekal jsem, kdy na toto téma začne hovořit, ale nedočkal jsem se. Zřejmě usoudila, že by všechno nemuselo dopadnout dle jejich představ. Byl jsem nesporně ekonomicky zdatnější a při dělbě majetku bych patrně dovedl své zájmy prosadit. Rozhodně nebylo možné počítat s tím, že by Jiří Pražák zasedl na mé místo v penzionu. Nikdy bych nestrpěl, aby se takové individuum zmocnilo plodů mé práce. Čeho se tedy mohu nadít? Když jsem si to uvědomil, zamrazilo mě tak trochu v zádech. Pochopil jsem totiž, na co ti dva pomýšlejí určitě se dohadují, jakým způsobem by se mě zbavili. A tak jsem si začal dávat bedlivý pozor. Přímo úzkostlivě jsem hlídal každý Irenin krok. Byl jsem ustavičně ve střehu, protože jsem se obával možnosti, že se mne pokusí otrávit. Nejčastěji jsem obědval nebo večeřel v lokále z hosty, jelikož to bylo zcela bezpečné. Pokud mi Irena přinesla jakékoliv jídlo do pokoje, choval jsem se jako středověký vladař. Dával jsem ochutnat domácím zvířatům a čekal na výsledek. I tak jsem si uvědomoval, že existují jedy, jejichž účinek je dlouhodobý. Proto jsem většinu pokrmu vylil do klozetů. A pak nastala ta škaredá středa. Chtěl jsem zajít do lokálu, ale Irena mě předběhla. Přinesla mi do pokoje úctyhodnou porci mého oblíbeného guláše. Tvrdila mi, že si určitě znamenitě pochutnám. Položila talíř na stůl a usmívala se, jako by mi právě prokázala tu největší službu. Nechtělo se jí odejít, ale já jsem se vymluvil, že je jídlo příliš horké. Odplížila se nerada a já jsem čekal na vhodný okamžik. Jenomže zcela nečekaně vběhla do pokoje Zuzanka. Rozesmátá a hladová. Byla většině přichutí a ustavičně loudila jídlo. Marně jsme jí vysvětlovali, že při takovém apetitu určitě stloustne a zoškliví. Patrně tomu nevěřila. Také tentokrát viděla pouze plný talíř jídla a vnímala jenom vůni připraveného pokrmu. Co to máš? vyhrkla chtivě, jako by kdo ví, jak dlouho nejedla. Dej mi ochutnat! Trochu jsem zaváhal, ale byla neodbitná. Jarena si dala záležet a chutná přitažlivá strava patřila k jejím doménám. Ale nesněs mi všechno, zažertoval jsem a přistrčil dítěti plný talíř. Maminka říká, že guláš není pro tebe to správné jídlo. Nevěnovala této poznámce sebe menší pozornost. Vrhla se na pokrm zdravčí nenasytnosti. Hltala guláš a spokojeně pomlaskávala. Ani ji nenapadlo, že proti ní sedí hladový tatínek. Velice rychle zmohla celou porci a spokojeně odběhla dříve, než se vrátila Irena. Ta se dívala na prázdný talíř a podivně se jí zalesklo v očích. Chutnalo ti? zeptala se. Dala jsem si záležet. Budu si muset zajít do lokálu, zabručil jsem. Představ si, že mi jídlo snědla Zuzanka. Tu si libovala. Irena vytřeštila oči a zalapala po Potom bezeslůvka slůvka vysvětlení vyrazila z mého pokoje. Hledala dcerku, ale ta mezi tím odešla z domova. Patrně se jí zachtělo hrát si s dětmi. Nervózní Irena pobíhala kolem penzionu a volala Zuzančino jméno. Rozběhla se k hřišti a potom bůh ví kam. Zoufale se snažila Zuzanku najít. Ptala se dětí i dospělých a její tvář se každou minutu měnila v obličeji zdeptané ženy. Když dítě konečně objevila, nedalo se to nazvat úspěchem. Zuzanka už byla v péči ošetřujících lékařů. Několik minut na to zemřela. Irena ji dlouho nepřežila. Vybrala si ošklivou smrt, protože skočila pod vlak. Neulehčilo jí ani to, že šlo o luxusní mezinárodní rychlík. Musel jsem vystrojit dva pohřby. A dal jsem si na tom záležet. Jako úspěšný podnikatel jsem se musel náležitě prezentovat. Sešlo se velké množství smutečních hostů, ale chyběl mezi nimi i Renin Milenec a skutečný otec mé dcery. Neuvolnili ho z vyšetřovací vazby. Ale nakonec dopadl celkem dobře. Podíl na vině mu nebyl prokázán. Jediným, ale nemalým trestem pro Jiřího Pražáka se stala skutečnost, že ztratil šanci stát se spolumajitelem prosperujícího penzionu. Patrně proto se záhy z našeho města odstěhoval. Co se mne týče, Oženil jsem se po druhé. Vzal jsem si vdovu po podnikateli, kterého nadspali do sudu a hodili do bažiny. Kdyby ho vytáhli dříve než za dva měsíce, mohl ještě žít a svědčit u soudu. To by se ovšem Marcela nestala vdovou. Jsem s ní naprosto spokojen. Od smrti svého muže nemá sice všech pět pohromadě, ale za to není příliš temperamentní. Zasněně se usmívá a ve volném čase se dívá na televizi.